jsme u jedné z největších památek světový UNESCO. Podzemní město, který tam bylo 10 000 lidí. Sopečných pum. No a šminkneme pohled, celkový pohled na jezero. No a tohle je kraj kráteru. No a tohle je pohled dalšího skalního chrámu. Thank you.
stejnoči k katedrálu. No, ale pojďme si cítka, to je taky zvláštní. V jednom smrce musí cítit maximálně. Jo, přestěhovali nás. A i u nás? Na tohle všechno máme blížu si tempu. Na porad kapacity. Někdy se podaří zakampovat docela romanticky. Kdybychom si mysleli, tak kdo je divočině jsme kempovali. To je divočině, co? To je divočině, co? No, teď jsem se naučil podnikat. Takže tohle to jsou. Nebo já. Jedná z něho nic nebylo restaurací. Všichni, že to chce nebylo alkohol, protože se nedovede představit, že by nalámaný šli po těchto těch lidkách a zpátky.